Google. Tak. Ring volný pro první kolo. A máme tady konec prvního kola. Já jsem rád, že publikum povzbuzuje a nebojí se toho. Jinak informace o borci v modrém rohu. Denis Vaněk váha 22 kg, výška 118 cm, má 4 zápasy a jeho největší záliba je box. Takže to je krásný soupis tohoto boxéra. A my se připravíme a půjdeme do druhého kola. Jinak nezapomeňte, stálý nábor do boxerského klubu Box Poděbrady. Coaches out, ring volný pro druhé kolo. A máme tady konec kola. Nic se neděje. Takže borec v červeném rohu, Jan Maliarik, váha 22 kg, žádný zápas. Jeho největší záliby box a freestyleové koloběžky. Jinak moto, neříct se motem, si přece sportovec. Takže to je malá vizitka borce v červeném rohu. My si počkáme dál na třetí a závěrečné kolo. Coaches out, ring volný pro třetí a závěrečné kolo. Box stop, tak rozhodčí ukončil zápas vzdáním soupeře. Já poprosím slečnu, aby tam donesla medaile.
Tak a my známe výsledek tohoto duelu a s vítězem se stává borec červeného rohu. Jan Maliarik. Jinak doufám, že potlesk dostane i borec v modrém rohu. Dnes to bohužel bylo nad jeho síly, ale